Ahoj děti. Dnešní diktát bude zaměřený na psaní předpon a na psaní zdvojených souhlásek na rozhraní slov. To znamená, že při psaní musíš dobře přemýšlet, jestli napíšeš pouze jedno písmeno anebo dvě stejná. Připrav si malý sešit, pero a můžeme začít. Poddůstojník. Rozlobený. Bezradný. Podchod. Bezzubý. Rozsvítit. Podat. Bezpečí. Rozrazit. Rozzuřený. Bezmoc. Rozkvetlá. Rozhlas. Rozsoudit. To bylo poslední slovo diktátu. Teď je potřeba, aby si ten diktát pustil ještě jednou a to, co si napsal, si překontroluj. Zda ti nechybí čárky, tečky, háčky a znovu se soustřeď na to, jestli si napsal správně ta zdvojená písmena, zdvojené souhlásky. Až si diktát zkontroluješ, tak tě čeká ještě jeden úkol a sice vyber z diktátu podstatná jména a s těmito slovy vymysli a napiš věty. Diktát si společně zkontrolujeme v 11 hodin na společné hodině. Doufám, že se ti to povedlo a už se na tebe těším. Tak zatím ahoj.